Kundus, já jsem Hopík 543 a vítám vás u dnešního videa. A dneska tu jsem. Čau, zase Vicky. A budeme natáčet prank na mého kámoše Kovboje, který si šel někam zajít pro komiks Jirky Krále. A bude to prank takový rozflákaný mobil. Toto je jeho starý mobil a toto je jeho nový mobil. A stáhli jsme mu tam tu aplikaci a nebudu to zdržovat. Počkej, vám to hned ukážu, já tady musím ještě někdo dělat. A můžeme začít. Hej, já si počím ten tvůj telefon, jo? Ty se braním. Oh. Nebudeš se zlobit? Co je? Děláš si sami? Normálně děláš. Děláš si sami. To byl úplně nový mobil. Že se tady chlámeš, takže je to přejíš těch svých. Já ti sedu na nějaký prank, tam se dělá pranky. Ta aplikace, to jen odklikneš. Jsem sláhnu s tím tvojím starým. Tohle to bude teda. On s tím neumí ani fláknout, takhle se flákne. Ty vole. Ukaž jim to, ty vole. Display v pohodě? Jsme ho napálili. Display je vždycky v pohodě. Jo. Takže lidi, pro tohle video by to mohlo být všechno. Já se loučím a zdarec seranec.